Série technických jarmarků pořádaných Krajskou hospodářskou komorou Zlín pro žáky základních škol pokračovala ve Vsetíně. Organizátoři letos nabídli účast vesnickým školám. Ohlas byl veliký, ve Vsetíně se toho účastnilo 340 žáků z 8 škol. Do vsetínské stavební firmy se vypravili školáci z Jablunky. Pro účastníky technického jarmarku jsme dneska připravili prezentaci, kdy jim chceme ukázat, co firma umí, jaká je škála naší práce. A taky je provedeme naší výrobou, kde jim chceme na strojích ukázat prakticky, co naše firma dělá. Vyrábíme tzv. Lehké obvodové pláště, což jsou většinou kazety z různých moderních materiálů, které se dneska používají na velmi moderních budovách. To znamená, uvidí výrobu plechových kazet, uvidí výrobu bondových kazet, plus výrobu nějakých klempířských výrobků z plechu. Nám se líbí ta myšlenka toho, že mladým lidem ukazujeme, co všechno je možné, zejména v těch technických oborech, v kterých my se pohybujeme, to znamená ve stavebnictví a ve strojařině. A myslím si, že to je velmi dobré ukázat dětem, že ty obory jsou perspektivní. Ukázat na výrobní halu a mně se to líbilo osobně. Bylo to zajímavé. Přijde mi zajímavé, co tvoří, že jsem zjistil, že neexistují pouze fasády jako takové, co máme třeba na rodinném domku, ale také z kazet, které se vyrábí z různého materiálu. Už jsme byli i loni a předloni na technickém jarmarku a když zpětně potom s žáky hodnotíme třeba přínosnost toho jarmarku, tak někteří z nich v podstatě se poprvé ocitají v nějakém pracovním prostředí, vidí už i tu realitu a tu praxi a nejenom takovou tu teorii, co které povolání jako má dělat a podobně. Takže určitě to jít do té reality toho pracovního prostředí a vidět to, jak vůbec ti lidé přitom vypadají, jaké používají pomůcky, v jakém prostředí se můžou vyskytnout. Naši návštěvníci ze základní školy z Jablunky se nás ptali hlavně na to, jak taková fasáda se vyrábí, za kolik je třeba prodáváme, v jaké cenové relaci se pohybují naše materiály. Překvapil mě zájem žáků o naši výrobu a o celkový ten proces, i když třeba na to nejsou zaměření. A musím říct, že byli opravdu šikovní, naslouchali. Více než hodinovou exkurzi připravila pro žáky rovněž strojírenská společnost TES. Máme plně prezentaci připravenou o naší firmě, provedeme je celou firmou vlastně, uvidí všechny naše technologie, uvidí obrábění, lisování, paketování, montáž. My jsme přijeli z základní školy na Hovězí z 8. třídy a na této exkurzi se mi asi nejvíc líbily tady všechny ty stroje. V prezentaci jsme viděli vlastně výrobní proces celé firmy, bylo to určitě zajímavé. Potom ukázky všech výrobních procesů byly také zajímavé. Seznámit se s výrobním programem společnosti bude mít i široká veřejnost. Naše společnost TES má příští rok 100. výročí od svého založení. Pro veřejnost chystáme jako tradičně 1. května Den otevřených dveří. Organizátoři jarmarků hledají další možnosti, jak přiblížit technické obory žákům již na základních školách. Chceme k těm technickým jarmarkům na příští rok přidat něco, čemu říkáme Girls Days. To znamená, že chceme propagovat technické obory pro dívky. Chceme vzít dívčí skupiny do firem a ukázat jim, že technické obory nebo IT obory jsou vhodné i pro děvčata. Celkem se ve Vsetínském okrese zapojilo do 3 jarmarků 25 firem, které navštívilo přes 1000 dětí.